Dobrý den. Dovolte mě, abych pozval hradeckou Lumpen kavárnu pár větami na vystoupení mé oblíbené skupinky Factorial Orchestra. V jejíž hudbě je to funky sem a funky tam. Vystoupení proběhne 22. června ve 21.30 hodin na letní scéně Klitzkerova divadla. Kdo z vás přijde? A troufám si tvrdit, že pozvání by odmítnul jen neprostý idiot. Může se těšit mimo jiné na třídílnou svitu pro Big Band od Zdeňka Boreckého a také se dozví, co znamená nejen její první část Alibaba's Wet Dream v angličtině. No, zkrátka, udělejte si v rámci divadelního festivalu výjimku a přijďte se podívat na náš koncert, protože my na vás rozhodně žádný divadlo hrát nebudeme. Tak zatím.